přátelé. Dobrý den. Na našich kanálech jsem nechal zaplé komentáře. Bylo to kvůli Lindě, která chtěla odpovídat všem a reagovat na komentáře, a Dominice, aby mohli komentovat a reagovat na komenty, zjasňovat. Dominika neže zkouší, neže se snaží, ona to dělá. Ona je ve světle lásky a pravdy. Ona to dělá. Ona zjasňuje komentáře. Bohužel naše společnost je tak tupá a v palicích, že já ty komentáře zase vypnu. My je nečteme, jako my je nečteme s Gabrielkou, ale vypneme je. Vypneme. Nečteme je, ale slyšeli jsme, co tam je. Bůh tam píše, ať jdu do práce. Že mám interagovat, že mi bude chybět interagovat s lidma. Gabriela Stančíková to tam napsala taky. Gabriela, jenom abyste věděli, Gabriela Stančíková je moje vzdálená příbuzná. Viděl jsem ji asi dvakrát v životě. Makej a nebreč. Co pak tohle je komentář? Ten člověk je naprosto v palici, to ani není člověk. Když jsme byli navštívit, nebo takhle, byli jsme tam asi 10 minut, navštívit Mariánovu maminku. A Mariáni zavolala, máme u nás kamarády, mohli jsme přijít na kávu, máma řekla ano, tak jsme teda všichni jeli, Linda, Marián, já a Gabrielka. A tak se tam s tou maminkou bavíme a ona mě najednou řekne, ty mluvíš jako Bůh. A já jí řeknu, však jsem Bůh. A ona hned a ven a mazej a vypadni z mého domu. A volala kluky a všechny, ať nás vyhodí ven, že tam nemáme co dělat. Když jsem odcházel z toho domu, tak jsem si vlastně uvědomil, jak nepokorný a neúctivý jsem, když sám sebe jmenovávám do pozici Boha. A ta paní krásná maminka od Mariána to vycítila, tu nepokoru a neúctu, a vyhodila mě z domu. Krásná maminka. Tímto videem bych rád vědět, že komentáře stupidního, idiotského charakteru, debilismu naší společnosti budou vyplé. Mě vůbec nezajímá váš názor. Mě nezajímá, co si myslíte. Mně je to úplně jedno. Úplně. Vy prostě budete čumět na ty moje videa, poslouchat, co říká. A neřeknete k tomu ani kulový, protože já vám to vypnu, volové. Mě to nezajímá. Já jsem tady vůdce. Já. A já jsem Bůh. Teda. A
maminka měla pravdu, už to před ní neřeknu, ale tady si to do videa doma říct můžu. A když vypnu komentáře, tak to můžu říkat furt. Já jsem tady Bůh. A kde máte vy úctu? Takže komentáře budou vyplé. Dominiko, můžeš si dát pauzu. Určitě tě bolí prstíky z klávesnice nebo z telefonování. Z telefonu na klávesnici. Můžeš se zase odhlučit na pár měsíců. Pak třeba zase napsat, že byly vyplý komentáře, tak se nemohla ozvat několik měsíců. Si plakala. Tak to je tohle video, které já vám chci říct. Jelikož my žijeme v citu srdce a lásky a vy tam na nás plivete hnusy, je tohle normální? My nemáme kde bydlet a vy nám nepošlete ani korunu? No fuj! Tak snad aspoň stovku. Hnus, prostě my tady rozséváme lásku, jo? Cit, pravdu. Čarodějnice vám ukazujeme. Ukazujeme vám čarodějnice. Kdo je čarodějnice? Že už nebude možná. Přiznává se vám tam ta čarodějnice. Všecko vám ukazujeme. Ukazujeme, který duchovní je debil. Nebavte se s něma. A vy na to kašlete. Nechcete pravdu. Naschledanou. Nemáme si co říct.